Asi se většina z nás více či méně shodne na faktu, že Harry Potter je značkou, která přežila svůj vlastní konec, ať už ten knižní, tak filmový, a stále jde o silný brand, který ročně táhne statisíce lidí do kouzelnických parků a merch z téhle franšízy se drží na špičce bez ohledu na sezónu. V různorodých médiích je však tahle značka v solidním zimním spánku, a to navzdory skutečnosti, že jsme na jaře dostali třetí díl Fantastických zvířat a hráči již nemohou dospat z chystaného herního titulu Hogwarts Legacy. Tahle gameska je vlastně jedinou budoucí radostí z kouzelnického světa, protože ať už filmová, tak seriálová tvorba je zaseknutá a v následujících letech se zřejmě příliš nezmění. Přestože potenciál téhle franšízy je takřka nevyčerpatelný. Takže se určitě mnozí ptáte, kde je sakra problém? Proč tu už dávno nemáme hromady seriálů, spin-offů oblíbených postav či vedlejších dobrodružství? Proč se neexperimentuje se žánry a nevzniknul za ty roky nějaký animák? Proč Warneri za 10 let od konce Harryho ságy stvořili jen 3 díly Fantastických zvířat, jeden krátký televizní speciál a průměrnou vědomostní soutěž? Proč už HBO Max vlastněné Warnerama nemá minimálně jeden kouzelnický vysokorozpočtový seriál a la Rod Draka vycházející ze Hry o trůny? Proč tu značku pomalu, ale jistě nechávají umírat? A jak už asi sami tušíte, odpověď je velmi prostá. Rowlingová. Ono totiž u práv na Harryho Pottera se nekoná stejná situace jako u Star Wars, kde Lucas odprodal práva Disneymu a teď nikdo jiný kromě Disneyho nemůže točit Hvězdné války. Stejně tak to vidíme u Netflixu a jejich práva na Stranger Things, případně Sony a Spider-Man. Tam teda je spolupráce s Disneym, ale chápeme pointu. Harry Potter sice vzniknul dříve pod studiem Warner Bros., stejně jako zvířata, ale hlavní slovo a konečné rozhodnutí má vždy a pořád Rowlingová. Autorka je v pozici, ve které jen ona sama může schválit a odsouhlasit jakýkoliv projekt. A pokud se jí něco nebude líbit, no tak mají Warneri útrum. Jediný důvod, proč vznikly Fantastický zvířata, je ten, že Rowlingová sama tuhle ideu navrhla. A jelikož Warneri neměli na výběr, tak si řekli, že cokoliv z tohoto univerza bude lepší, než nic z tohoto univerza. Odsouhlasili tak práce na magickém veterinářovi, kterého si zahrál Eddie Redmayne, a vykopli tím novou ságu. A vlastně se jim to minimálně zpočátku vyplatilo. První díl vydělal velmi slušné peníze, divácké ohlasy byly poměrně pozitivní a zdánlivě se mohlo předpokládat, že s druhým dílem se obliba a zisky znásobí. Co by se taky mohlo pokazit? Rowlingová se více opřela do scénáře, který si vydupala, a její románovost Grindelwaldovým zločinům zlomila vaz. Fandové odcházeli skin otrávení, nespokojení a kritika byla zdrcující. Nebudu se nadále vracet k těm hlavním důvodům, přece jen jsem to probíral ve starších videích, ale já osobně cítím ten největší problém ve skutečnosti, že místo soustředění se na Mloka a jeho zvířecí dobrodružství, které nás mohlo zavést do exotických končin a představit ještě exotičtější magické tvory, se ve druhém díle zčista jasna a nepochopitelně přetvořilo v jakési čarodějnické rodinné pouta plné šedi a nezajímavosti. Dvojka se jen tak zaplatila a ohromující 200-milionový film potřeboval ideálně 600 celosvětově, aby se dostal na nulu. Pokud vám to náhodou matematicky nevychází, tak dodám, že u takhle velkých projektů je přibližně ještě dalších 100 milionů reklama a kinaři si většinou berou u promítaných filmů 40 až 50% ze zisku. Takže i když tu máme tržby přes 600, vrátilo se do kasičky Warnerům něco kolem 300. Brumbálova tajemství se potom pokoušela sice o nějaké změny, ale všichni víme, jak to dopadlo. Recenze podobně otrávené, mnohdy až posměšné, a trojka s naprosto stejně velkým rozpočtem vydělala o 200 milionů méně, jak již zmíněná hraniční dvojka. Pohroma tak byla u konce, Warneri tratili na jedné z největších značek současnosti i kalhoty a plán na původně pětidílnou ságu tak skončil v koši, což nám mimochodem naznačil i současný prezident Warner Bros. Discovery David Zaslav, který na nejnovějším akcionářském slyšení sdělil, že Fantastická zvířata se nadále nebudou rozvíjet, teda minimálně je ignoroval, a studio si místo toho klade za úkol navrátit značce Harry Potter zašlý lesk. Zaslav si je tedy naprosto pochopitelně vědom síly téhle franšízy a tuší, že kdyby se práce uchopila za správný konec, mohlo by dojít k revitalizaci a kvalitní náhradě za Harryho Pottera. Do budoucna by tak prezident velmi rád s Rowlingovou domluvil budoucí filmy a udělá údajně vše proto, aby se to povedlo. Tohle jsou jeho slova, přibližně 3 dny stará a oficiální, čili kdokoliv, kdo nadále počítal s dalšími Fantastickými zvířaty, už nadále doufat nemusíte. Samozřejmě se do budoucna nevylučuje šance, že by se jakákoliv postava mohla objevit v budoucím filmu, seriálu či hře.
ale série jako taková, Fantastické zvířata, zkrátka skončila třetím filmem. Což vzhledem k těm tragickým tržbám a ke skutečnosti, že Warneri teď šetří, kde se dá, bylo asi všem úplně jasný. Jedna kapitola tak končí a druhá pomyslně začíná, alespoň v to všichni doufáme. Jenže tu máme již probíraný háček, Rowlingová. Omlouvám se teďkom za osobní odbočku, ale asi vám neuniklo, že J.K. Rowlingová se v posledních letech netěší příliš velké oblibě a její názory berou fanoušci osobně a urážlivě, což je samozřejmě na každém z nás, jak její slova vnímáme a jak se nás dotýkají. A ne, rozhodně tady nechci zabíhat do jejich, řekněme, kontroverzních tweetů, kde mluví o pouze dvou pohlavích, o politice, sexualizace, matkách a dalších ožehavých tématech. Ne, nebudu tady probírat ani cokoliv, co dělá ve svém osobním životě a s kým co a jak má. Nemám totiž problém oddělit člověka od autora a v tomto případě je zkrátka zcela očividně lepším autorem než člověkem. A i kdyby udělala nevím co, nikdo jí ten fenomén Harryho Pottera nemůže odepřít. Přeci jen díky ní se celá generace lidí naučila číst a případně druhá generace se ke čtení znovu vrátila. Já osobně jsem ročník 92, takže i mě sága Brýlatého čaroděje extrémně ovlivnila a vždy budu na příběhy z Bradavic vzpomínat jen a pouze v dobrém. Ovšem proč je tedy ona tím zmíněným háčkem? No, je to jednoduché. Dle zákulisních informací se za poslední roky Warneri mermomoucně snažili nahazovat různé nápady, najímali scénáristy k projektům a doufali, že něco, cokoliv bude odsouhlaseno. A jelikož jsme doposud nic neviděli, asi chápete, jak zněla její odpověď. A přitom jeden z posledních Harry Potter seriálů se probíral relativně nedávno. Sám si moc dobře pamatuju, že přibližně rok dozadu jsem právě o tomhle projektu mluvil. No, ale očividně i z tohoto seriálu sešlo. Teď mě nechápejte vůbec špatně, nejsem ten typ člověka, co by si myslel, že se každá značka musí dojít a ročně to sypat jako MCU. Bože, jen to ne. Ale kurde, každý fanoušek má jistě v hlavě minimálně 10 zajímavých konceptů, které by ve filmu či seriálu rád viděl. A hlava mi nebere, proč by se tomu Rowlingová tak šíleně bránila. Obzvlášť, když by si sama mohla upravovat, kontrolovat a dohlížet na scénář. Nikdo ji bokem dávat nechce, což je vzhledem k její současné nepopularitě docela vzácnost. A David Zaslav jasně prohlásil, že má v úmyslu s ní do budoucna spolupracovat. Něco mi však říká, že její pýcha ji nedovolí se zlomit a pokud se někdy něčeho dočkáme, tak za mnoho let. A to kdo ví jestli. Strašně rád bych se pletl a upřímně doufám, že se pletu a brzy ji překecají, případně předloží nápad, který se jí bude zamlouvat. Ale vzhledem k poslední dekádě mě to optimismem příliš nenaplňuje. Je taky nutno podotknout, že Zaslav v tom prohlášení mluvil o Harry Potterovi, což doufám je taky jen zjednodušení jména značky a nemyslí tím skutečnost, že by nutně vracel Harryho Pottera do středu dění jako charakter. I když i tohle je samozřejmě v budoucnu velmi pravděpodobné a mohli by zpracovat něco na způsob Prokletého dítěte, ten epilog na konci sedmičky, případně ukázat nám postavy v dospělosti. Vzhledem k tomu, jak dnes lidi naprosto milují herecké návraty po mnoha letech, tak by to totálně zbortilo kina, bez ohledu na kvality. Avšak tohle je hudba stále docela daleké budoucnosti. Přeci jen představitelé ústředního trojlístku jasně zdůraznili, že na tenhle comeback, na tenhle návrat je z jejich pohledu stále brzy. Nejlepší na tom ovšem je, že se tvůrci nemusí svazovat hlavními postavami. Vemte si, že hromada lidí by si přála příběh pobertů a vidět Jamese Lupina Siriuse a Petera Pettigrewa ve školních letech. A vlastně proč by ne? Vrátil by se tím i milovaný prvek Bradavic, školního prostředí, vyučování a mohlo by se ve velkém odkazovat a propojovat díky různým easter eggům na celou ságu Harryho Pottera. Osobně bych však klidně šel, pokud bych se musel striktně držet tématu, ještě mnohem dál a ukázal nám vznik Bradavic jako takových. Origin 4 zakladatelů mi vždy přišel jako velmi zajímavý nápad a klidně ve formě kratšího seriálu s pouhou jednou sérií. A stejně tak pochybuju, že by se kdokoliv bránil dalšímu turnaji tří kouzelníků v minulosti, který byl zpracován v Ohnivém poháru a ten je všeobecně vnímán, alespoň z knížek, jako jeden z těch oblíbenějších dílů Harryho ságy. Ale mohlo by se úplně opustit od Bradavic a v době sportovních kariér se svést díky příběhu Outsidera, který si probojovává cestu do fanfrpálového Dream Teamu. Mohla by se klidně zadaptovat nějaká stará válka, souboje čarodějů a obrů a můj největší favorit, dejte mi sakra temnou kriminálku, ve kterém bystrozorové pátrají po stopách zbylých smrtijedů. Klidně bych to propojil i s kouzelníkem, který by se snažil magický svět prozradit mudlům a bystrozorové by po něm museli skrývat stopy. Vždyť ten univerz nabízí tolik nápadů a jen samotné zpracování dalších škol by bylo naprosto perfektní. A nemuseli by zůstat jen u hraných adaptací. Ach jo, když se člověk jen trochu zamyslí nad těmi možnostmi, tak je mi fakt do breku, že jsme za posledních 10 let dostali jeden nadprůměrný a dva průměrné filmy.
a tím veškeré filmové snahy skončily. Značka je sice stále silná, ale především díky nostalgii. A ta dřív nebo později bude slábnout, neboť nové a nové generace diváků stále přibývají a budou chtít nový vstup do tohoto magického světa. Čili ano, i když tu máme z jedné strany očekávanou hru, tak filmy či seriály, což je ten největší mainstream, jsou pro tuhle chvíli na mrtvém bodě. Jo, Zaslav sice tvrdí, že budoucnost s touhle ságou u Warneru a HBO počítá, ale jediná osoba, která tohle může uvést do pohybu, je samotná Rowlingová. Což upřímně, nejsou úplně dobré vyhlídky. Čili na závěr, tu pro vás mám tři otázky. Mrzí vás konec Fantastických zvířat? Chcete, aby značka byla živější? A především, co vy samotní byste nejraději viděli sfilmované, ať už v podobě filmu nebo seriálu. Budu se moc těšit na vaše odpovědi a zároveň díky všem, co jste dokoukali tohle krátké a spíš takové pocitové videjko do konce. Budu moc rád za každý like, sdílení, zmíněný koment či odběr. Zároveň obrovitánsky díky všem úžasným členům a dole nezapomínejte na odkazy k mým sociálním sítím. Z mé strany je neplecha ukončena, takže díky moc a mějte se krásně.